kde vám vlastně ukážu jenom pozici, která vznikla, kde jsem se smál, jak je to hezké, že vlastně tady v té pozici Peťo prostě se rozhodl toho pěšce, že E3, že je slabý a prostě ho zebral, takže máme tak 21. říká, že ten pěšec je slabý a v 30. tahu ho vzal, takže za 10 tahu prostě vzal, všechno udělal pro to, aby ho vzal. Tady převedl střelce na C3, vyměnil černopolné střelce a pěšce prostě dobral a je pryč. A pak bez problémů vyhrál. Takže to taky říkal, že to je jasné už a taky to jasné bylo. Takže to je ta síla těch hráčů.